Při výrobě písma software vždycky musí pomáhat, nesmí člověka omezovat. Ten software si musíme ochočit, ovládnout perfektně, aby nám sloužil, jinak to nejde. No ale základem je samozřejmě ruční kresba na papíře. Grafik, typograf, malíř, odborný publicista, mistr písmař, pedagog, ale také třeba metalová legenda. Ano, i tahle kapela je práce Františka Štorma. A hudebně aktivní je ostatně dodnes s kapelou Maldoror Disco. Jeho výtvarné snažení má čím dál větší přesah. Už nejde jen o design, ale volné umění se vším všudy. Pravidelně vydává grafické listy a poslední dobou i animace. Tematicky s ním nemusíte souznit, ale už od pohledu je jasné, že jde o promyšlené a poctivě odvedené kusy. K smrti rád digitalizuje starší písma. Se stejným zápalem ale také vytváří zcela nová. Z jeho dílny jich vychází hodně a udávají vysoký standard typografické tvorby. Já jsem vystudoval hlavně dole v dílně, typografický, offsetový, sítotiskový a Honza Solpera, pan profesor Solpera, tehda, mi to ani nevyčítal, protože tam se něco dělo. Tam se člověk přicházel do kontaktu s kovovejma písmenkama, s barvou a s ředidlama. To všecko mělo úžasný aromatický vliv na moji tvorbu a na to řemeslo, který jsem toužil ovládat. Nástup počítačů úplně změnil poměry v tom řemeslu, čili od té fyzické dřiny s těma kasama těch písem, který vážily skutečně metráky a tuny, tak jsme si sedli k těm počítačům a ničíme si páteře, šlachy na rukou od té myši a hlavně oči. Už se nám všem zhoršují oči pronikavě, protože teda fakt to je nezdravý na tu jednu vzdálenost neustále fixovat ty detaily na té obrazovce a porovnávat ty patky a ty dříky a takový ty jemný nuance, který málo kdo už vidí a už ani my to pomalu nevidíme, jak je to jemný a náročný, tak z jedné dřiny se stala druhá dřina, otročina jako otročina. Já jsem někdy překvapený, jak vošklivý fonty, mám na mysli moje fonty, se můžou ještě prodávat vůbec a jak jsou úspěšný. Zatímco když se dlouhý měsíce mořím s nějakou abecedou, o který jsem přesvědčený, že bude úspěšná, ale sama se mně líbí, protože to mám rád, prostě jsou to ty moje děti, jo, tak se neprodá ani jedna instalace. To je na tom zvláštní a vzrušující zároveň. Ale stojí to za to. Když to vyjde, tak je to krása, která funguje.